Dobré ránko. Udělám mix vod. Namíchám si tady ty vody. Tohle vody jsem furt ještě nevylila. O, dneska nám to zafungovalo. Opa, jo, jsi tady první, tak co boiler? Já říkám, ty taky hned musíš mít všechno, co u mě vidíš. Já si pořídím nový boiler, tak ty hned musíš taky. Hned ty ho musíš rozbít. To si do něj mlátila palicí. Já si dám srandu samozřejmě. Doufám, že to chápeš. No vidíš, ale to máš nastavený, to jsi si udělala sama. Počkej, až si koupím nový barák, tak ti ten tvůj asi spadne, nebo co? Hned mě to inspirovalo k novému videu na Cindy Katayama o zákonu přitažlivosti. Mě se směješ. Tak. Takže, děvčata, teda jsi tady jediná, teda, to je neuvěřitelný, jednak, že jsi tady. To už je jako zázrak sám o sobě. A ještě jsi tady jako jediná. No tak to už máme, jako když jsme si na Clubhouse dělali tu uzavřenou místnost, že? Co vůbec Clubhouse ještě v Čechách žije? Já mám pocit, že jinde už dávno nežije. Ale je dost možný, že v Čechách ještě občky. Mám pocit, že jsem si nestříkala na čelo. Stříkala jsi to vůbec na čelo. Ah, bože. Tak včera byl teda jako úplně výživný den. Už je tady zase krásné jméno. Katia, Tereza. Tak. No a děvčata, tak ten, jako ten růžový make-up byl nejlepší. Dneska jsem měla tolik téma. Ale teda, jedno si chci nechat do šatny, protože jako se týká stylingu, je to velmi zásadní věc, kterou jako musíte samozřejmě vědět. A teď přemýšlím, jaký je postup, jo. Krém. Nebo něco v tom smyslu. Včera teda, jak jste viděli, tak to byl teda jako vydatný den. 4 videa, z toho 2 z kvosinu a 1 recept. Holky, ten recept. Já vím, že pokaždý, když tam z toho, podle toho kluka něco uvařím, tak říkám, že tohle je nejlepší zatím, ale tohle fakt bylo zatím úplně nejlepší. A i přesto, že se mi podařilo jako asi připálit tu cibuli, nebo jsem to možná redukovala moc, protože Jošík říkal nejdřív, že je to hořký. Já říkám, ale není, co zase máš. Jako mě to vůbec nepřišlo, já si myslím, že to tak jako měla být taková chuť, ale... co teďko? Ne. Ale... jako malinko, ale mě to prostě tak jako chutnalo. A jemu to teda taky hrozně chutnalo, i přesto, že nejdřív mručel, jakože to je teda hořký. A myslím si, že já jsem se potom dívala na to video ještě jednou, že tu cibulku, já jsem ji nechala hodně tak jako osmahnout. A asi tam musím dát celou tu věc dřív a nechat, ono si to tím zredukováním asi jako i tak udělá. Kvosino, tak už jste na YouTube, už jste hvězda YouTube. Dala jsem tam odkaz na váš Instagram a i jsem tam děvčatům napsala, že když tak jim dáte slevu, jo, takže. Takže děkuji za návštěvu, sice se nám jako nepovedl úplně ten timing, že neměla jsem potom už klid na to, to mě mrzí, já jsem právě si jako myslela, jak budeme mít času, no ale to nevadí. Ta mikina je teda fakt jako super, já jsem se na to sválně dívala, dobré ráno, já jsem se na to sválně znova dívala, ta mikina je prostě fakt jako boží. Až mě to jako překvapilo, i ty šaty, jsem si říkala, tyjo, a to mě jako batika nikdy nějak jako nebrala a takhle jako zblízka a na dotek, je to úplně jiné. Jo, pak jsem vám chtěla říct, že máme jako problém, děvčata, s diskotékou, máme problém s organizací diskotéky naší, protože já jsem si uvědomila, holky, že já vlastně nemůžu jakoby, že jo, ve videu pustit něčí hudbu, chápete? Já nevím, jak to ta holka dělá, tato Aqua Jade. Protože když se nám dělala halloweenskýho Michaela Jacksona, tak nejdřív mě to jako zablokoval YouTube,
že jako jsem použila video, který jako autorský práva jsem porušila. Teda, že jsem jako tam použila tu hudbu Michaela Jacksona. A teďko mě... Trvalo to teda strašně dlouho od Halloweenu vlastně. Teďko asi před 14 dněma mě Instagram to video taky jako skoval nebo zablokoval, nebo já už si nepamatuju přesně co. A... Takže mně došlo, že vlastně jako nemůžu já dělat žádnou diskotéku, protože... Ne, nevím, co bych tam pouštěla. Teď jsem byla ve Výřivce, proto jsem tady takhle díl, teď jsem byla ve Výřivce. A ve Výřivce mě napadlo jedině, jsem si říkala, no leda, že bych tam hulákala já, a tak jsem se úplně... Jako musela jsem se začít chechtat v té Výřivce, že jako při představě, že já tam hulákám a my na to tancujeme, jako jo. Jinak teda jako dneska jsme si mohli udělat diskotéku, už jsem přemýšlela, jako kde vím, jaký světýlka. Protože jsem měla takový blik, jako takovýho toho hada, měla jsem to pod kuchyní a nevím, proč už ho nemám. Asi přestal fungovat, tak už ho nemám. Tak jsem si říkala, no tak pro boha, co budeme jako dělat? Co jako budeme dělat? Jaký světýlka? Tak jsem myslela jako žárovku, že vymontuju z ložnice žárovku a tak. No jo. Jsem si vymyslela, že si dám visku s kolou, protože víno mě nějak poslední dobou, jak jsem se ho odvykla. Tak já si vždycky dám tu skleničku třeba a pak jsem úplně rozsekaná nějaká z toho celá. Takže se říká, no tak budu pít zase visku s kolou, po tý je mi vždycky líp, než mě bylo přední. Tam je to zaručené. No ale jako nebudeme mít hudbu? A nebo mě napadlo, že vlastně to bude prostě fakt jenom živko a nebudu to ukládat a to by snad nemuselo vadit. Někdo píše. Diskotéka na Vabyho Daňka v podání Cindy. No tak Vaby Daňek není diskotéka, to je country. Diskotéka to, že si vemu flitry, glitry, co, nevím co ještě, a jedem, jak říká naše paní učitelka, a jedem. Lepší ten sval, Cindy, lepší ten sval, a jedem. Cindy úplně vyřízená. A jedem, lepší ten sval. No, takže vůbec nevím, jak to jako bude s tou naší diskotékou. A tak jsem lehce tak jako, jsem se včera jako lehce vyčerpala. Byl tady pán z internetu, den předtím tady byla Pája. Včera tady pak bazénář mi přivez vodu, kdo tady byl? Pak tady byl pán z internetu. Včera tady byla kosina, to už je jako na moje, to už jsem jako na zhroucení. Takže, jo, to jsem dělala vlastně tady tím štětcem, že jo, jsem říkala Jirjence, ať se nedívá. A tady to jsem nanášela tímto štětcem. Takže nevím ani, jestli to ještě jako zvládnu. Taky chci jít na houby, připlnej les hub. My vidíme ze sedla furt všude houby. A když teda vidím nějakou velkou, tak to už se sednu a seberu jí. Takže tady mám, včera vlastně jsem vám je chtěla kosinu dát. A pak jsem samozřejmě to zapomněla. Ještě jsem vás chtěla o něco poprosila, to jsem taky zapomněla. Mám takovou věc a chtěla jsem váš odborný pohled na to, jestli se to dá nebo nedá obarvit na černo. Eventuálně, jestli byste mi to třeba nějakýma jako dobrýma barvama. Ale to asi nejsou barvy na normální barvení, že? To je prostě na dělání těch fleků a tak. Jestli byste mi to třeba neobarvila. Ale tak to asi... Není na normální barvy, teď mě to došlo. Tam to jsou prostě vlastně ty vaše barvy speciální. Samozřejmě já bych si zaplatila ty barvy nebo tu práci, nebo samozřejmě všechno. Ale to jsem taky zapomněla, no. To bylo prostě tak moc málo času. Já měla jsem to i připravený, ale já prostě když vím, že 5 hodin už mám něco jiného a teď vidím, že je málo času, tak já jsem úplně vyšinutá. Jako úplně zblázněná, vyšinutá. Jo a vlastně dneska jsem to udělala v obráceně, že jsem si, poslední, co jsou normální barvy, to na barvení věcí, jo, nebo co, celou větou. Dneska jsem si vlastně udělala make-up, teď jsem si poslední dobou vlastně ho vždycky zapomněla udělat a udělala jsem si vlastně až to, že, děvčata. Tak děvčata moje, takhle začínám ty videa, tak děvčata. No řeknu vám teda tady ty oční partie, jo, ty se mi tak schrou, jako ty mi tak sesychají,
Mi připadá, že se to nějak zrychluje, ten proces. Ježiš, tady je dlouhý. Tak. Ono by to třeba šlo s nějakým mixem písniček, kde jsou kratší než půl minuty nebo tak. Myslím, že to je nějak tak omezené v autorském právu, ale nevím, muselo by se to vyzkoumat. No, a ještě kde by se vzal ten mix, jako? To je jako namíchat takový mix, mi to spadlo do voka, mě to asi držel. To je jako namíchat takový mix, jako Káťuš. To taky asi nebude jednoduchý. Co jsem vám to ještě chtěla říct? No, určitě jsem vám chtěla říct strašnou spoustu zase důležitých, zcela zásadních životně pro vás věcí. A já jsem nějaká fakt jako rozložena. A jestli to není i z té výřivky. Že jsem jako ve 40 stupni jsem se lehce jako rozložila. Se začínám tak rozkládat. Rozkládat ti. Tak dáme zase do růžová stěně. No herkot, mi to fakt spadlo do voka, to je teda jako pocuc, jo. A ne, že by to jako z toho voka hned vylezlo, ne, ono si to tam já nevím. Je, holky, teďku jsem, to vám musím říct, jo, tady není to teda nic jako pozitivního. Mama Mia v lesklých tričkách. Dobré ráno, Raničko. Jde těma barvama. Kvosi to chce ty vaše psychedelik trika. Myslím, že jsou na YouTube takový sety písniček. Jo, tak něco najděte, Kaťo. Ne, batikovaný trička jsou na transparty. Včera jsem vám to tam vysvětlovala. Když vám pustím trans, tak já budu asi jediná spokojená a myslím, že vy odpadnete po několika vteřinách, vypnete mě a řeknete si, Ježiši Maria, tohle nedám. Jako Jošík. Ten zase to zumča, posloucháš, zase to zumča, to mu říká. To je nesnáší. Jsem ho vláčela na transparty, jako v Japonsku, na otevřenou, má venku, jako v létě, jo. Tak chudák do sebe musel nalít asi 100 piv, aby vůbec přežil. A holky, to bylo vtipný, ne? Víte, co úplně potom odrovnalo? My jsme s jednou tou holkou, to byla taková fakt jako hardcore transačka. A tam my jsme šli na záchod, jo. Se vyčurat. A tam bylo normálně fakt asi, nekecám, tam byla fakt snad kilometrová fronta. To vypadalo, když prostě celý Tokio, všechny ženský si přišly na transparty do, kde to tenkrát bylo někde v Jojogi asi, a jako vyčurat, jo. Tak my jsme jako říkali, no to jako ne, to prostě nejde. Tak jsme našli, jak byly zaparkovaný kamiony od hudby nebo já nevím, od čeho prostě. A vlezli jsme si mezi ně a vyčurali jsme se mezi ně, ne. Mezi nima. A normálně, na bobek a vyčurat, ne, klasika. No a pak nějak, já nevím, Josky viděl tu frontu a říkal, Ježíš Maria, to jste tady byli tak rychle, to jste předběhli, a já, ne, my jsme se vyčurali tady za kamionama. No on z toho byl úplně rozsekaný, úplně vyřízený, Ježíši, jakože co já jsem za prase, jako co jsme to za prostě za zvířata, jakože hrozný, že jsme se vyčurali za kamionama. Normálně fakt, on z toho byl úplně, ale úplně prostě vyřízený. Úplně stejně, jako když tady viděl, jak nahatý dítě drží někdo nad kanálem a nechává ho tam čůrat, jako v Čechách. To je opravdu, my Češi, to je strašně jako křupky, jaký jsme. To fakt jako opravdu nikde jinde ve světě nevidíte. Neptejte se mě, jak to dělají, asi mají ty děti nějak jako, já nevím, vychovaný, že teda jako se vyčurají doma, než někam jdou, nebo že je vemou někam do restaurace, nevím, ale to neexistuje prostě. A v Japonsku, jo? No to jako, no ten z toho byl úplně vyřízený. Tak to máme zase jednu veselý zážitek z natáčení, děvčata. Tak a co tam máme dál? Co budeme dneska veselého řešit dál, děvčata moje? Co navrhujete? Uděláme si zase prostě jako metelesky, blesky. Protože to bude navazovat na téma v šatně. Ovšem. Jakože budu já dneska teďko do šatny. Bych se musela převlíkat jako několikrát. To nevadí, to tam můžu jenom pohovořit, že jo.
No, tak jinak teda jsem si říkala, že bychom si večer udělali nějakou tu jako party v domečku, protože mám pocit, že brzo domeček bude uzavřen z důvodu nedostatečné teploty. Čůrat na veřejnosti je někde ve světě trestný a zakázaný, norit, jo, vůbec nepřípustné. To je prostě příšerný. Jako dítě takhle vyvalenou prdel nad kanálem, no Kriste pane, to je... Jako to je opravdu... A mě by jako opravdu zajímalo, když teda v jiných zemích to nemá, že tady ta matka bude mít samozřejmě česká okamžitě výmluvu, protože na to jsme jako zase my experti tady jako. Že, no a jako co mám dělat, ještě samozřejmě by vás jako seřvala nebo tak. Toho mám nechat jako bachtát. Tak by mě fakt teda jako zajímalo, jak to v těch jiných zemích jako funguje. Umíte si jako představit, že by královna Alžběta jako mimino vytáhla mu prdel a dala ho nad kanál? Jako to je právě to zajímavé. Jako, že jo, ta úroveň těch lidí prostě v určitých kruzích, to jako neexistuje, takže to ani nenapadne. V určitých kruzích je to jako normální. A takže je to prostě normální. Musíme se zeptat někoho v cizích zemích. Někdo píše, tam to bude třeba vysvětlen. Kaťa, líčila jste se někdy za jízdy v autě? Ne jako řidič, jako spolujezdí třeba. Já se takto líčím docela pravidelně, když nestíhám. Ne. Ne. Nelíčila, ani to nějak neplánuju, protože je mi celkem jasný, jak by to asi vypadalo. Jo, Andreo, vy jste mě našla ty tušky. A ty jedny, to jsem vám, myslím, psala, že ty to nebudou. Ale pak jste mi našla nějakou jinou. A já už to, prostě já opravdu, holky, já si strašně toho vážím, když mě něco takhle najdete, ale jako když to mám v těch instagramových věc, jako těch komentářích, nebo v těch vašich zprávách, tak oni se jako posouvají, že jo? Takže ona se posune prostě za 2 dny, se posune někam úplně, že už ani nevím, jako kde je, kdo jí psal, nenajdu to. Jo, včera, teď nepopletu z toho jméno, See Me, my vlastně ten pásek, chudírka celý den to tam držela a snažila se mi ho zachránit. A já jsem prostě nebyla vůbec jako s to jí v tom aspoň nějak jako pomoct, jo. A tadyhle tu tušku, tu Andreo, co jste mě tam nějakou tu druhou, myslím, že to byla Sephora, nejsem si jistá. Musela bych to znovu najít, no já nevím, jestli se mi to povede najít. A tak ta se mě jako pozdávala, jo, prostě takováhle fakt jako temná fialová. Tadyhle jsem si ji už dala jako na oko. Ta vypadala, že by jako mohla to být jako ona, ale já fakt jsem na tohle jako marná, jo. Jako, to bych musela hned sednout a hned to jako řešit, což já tyhle věci řeším prostě v těch 6 ráno. A pak už jako většinou, jako třeba vám odepíšu na komentář nebo tak, když během dne, ale nejsem jako moc schopná to jako hledat a dohledat a tak, ale Tahle si myslím, že by byla dobrá. A Andrea ještě vlastně jde ke mně na výcvik. Příští pátek už začíná. Už je to za týden, dneska je pátek. A že by mi tam jako dovezla. To by bylo úplně super. Akorát já už asi ji nenajdu. Když to mám v e-mailu nebo v SMS-ce, tak já to nechám nepřečtený a najdu to hned a vím, že se k tomu mám jako vrátit. Ale ty instagramové vzkazy, nebo na YouTube mi třeba... A pozor, děvčata, když mě dáte na YouTube komentář a dáte do něj na něco odkaz, tak já vidím jako v tom mobilu ten komentář, přečtu celý ten kus, co je vidět, a pak je tam číst dál. A na to, když kliknu, tak ten komentář prostě tam není. Myslím, že Andra, nebo někdo jste mi... Nebo teďko nevím, někdo, možná Petra Wagnerová, jste mě zase něco psali a dali jste mi tam na to odkaz. A mně se to prostě jako neobjeví, jo. Já nevím jako proč. Ani na počítači, ani nikde. Takhle se mě to objeví. Čekejte, vám to ukážu. Teďko třeba tady koukám, že Štětce píše včera Petra, že mám dávat Štětce štětěma nahoru nebo co. No tak a na to nemám. No a to byl ten stojánek. Tam byly štětěma nahoru, ne? Ne, štětěma dolů, aha. No, ale na to žádný, to nevím, jak bych postavila štětec štětinama dolů, na to žádný, to by stál na těch štětinách, to přece nejde.
Kosi napíše, že se někdy líčí i jako řidič na každý křižovatce kousek, když je nejhůř. Já nemám jako, že se líčím v koupelně, proč bych to jako neměla stihnout, nebo? Jo. Tak tuhle, Petruš, tuhle tu jsem našla. Tady, jak je ten zvoneček, jo, tak na něj zmáčknu a vidím ty vaše komentáře, jo. A teďko tady někde byl. Petra byla včera milá. Opášte se, přestaž vanit. Jste inspirativní. Když mi to čas dovolí, dívám se na vaše videa i víckrát. Děkuju. No, prostě jako, teďko to tady zrovna nikde není, no. Nebo už to zase. Prostě takhle vidím ten váš komentář a tady potom někde je jako číst dál, jo, nebo že musím jako to rozkliknout. A když ho rozkliknu, tak tam prostě jako není. A tam většinou je nějaký odkaz. Většinou to je, když mi posíláte na něco odkaz. No, tak ten komentář nějaký s tím odkazem, tak ten tady už ani jako nevidím. Tak mně to jako připadá, že prostě... A nemám ho ale jako třeba, že jo, tam, já tam mám v tom mém studiu YouTubeovém, tam co ty videa jako vytvářím, tak tam mám jako videa ke kontrole. A ani tam to není, jo, to je prostě, kdyby tam byl nějaký spam nebo tak, tak tam to prostě taky není. Jako nenajdu to, prostě za boha to prostě jako nenajdu, nevím. Jo. A teď se nějak zastavil ten jako, jak tam naskakovali mi pořád lidi do toho, na ten kanál, tak najednou se to jako zastavilo. Včera bylo 520, jsem si říkala, a, teda ne, 500, 400, 450, tak 450, takhle, no 520, to už zase má velký oči, 450. A já jsem říkala, no, protože předtím to tak jako padalo, bylo jakože to a najednou jsem si, ráno bylo třeba, já nevím, 48 a najednou za dvě hodiny už bylo 46, jakože odcházeli lidi, pak zase někdo jako přiskočil. A teď najednou 450 a já říkám, ty jo, tak konečně. 452 a 452, už to tam je asi od včerejška. A nikdo nepřiskakuje. Takže já znova apeluju na vás, kdo se díváte na YouTube a jako díváte se, tak prostě, ježišmarja, tak mě dejte ten odběr, ne? To mám, já z toho mám jenom radost, nebojte brachy, z toho žádný nemám, to by vás to muselo být asi 100 tisíc. Jo, abych tak chtěla tu plaketku 100 tisíc, co každý jí má, kde jaký samca jí má, já jí furt nemám, já nejsem žádný samca. Nevím, proč dělám Ale holky jako v Japonsku se holky malujou v metru. Normálně sedí takhle mezi lidma, mají tu taštičku, ty to. Tak se normálně malují v metru. To tady nevím, jestli tady já metrem nejezdím, takže to nedokážu, jestli už to sem jako taky došlo. Tak nějaká úspora času, no. Co jiného. Tak tenhle ten světlej make-up je pěkný, to se mě zalíbilo, opravdu, že jo. Jo, ještě tady mám potom jeden challenge, který budeme zkoušet teďko za... to jsou tyhle ty, tyhle od Maybelline, Maybelline, to jsou, to je jako čára v tušce, jo, já se teďko jako jen takhle houčce, že bych ji tam jako naznačila. No já to tady budu muset nějak skorigovat s tou žílou, protože ona ta žíla, to vypadá, že mi ta čára ujela dolů. Tak jako lehoučce jsem jí tam jako udělala, jo, ale... Teď teda jsem zvědala, co to udělá jako potom. Takže tu buď ji jako vypoužívám. No a teďko já bych ji jako rozpracovala tady tímhle. No. A už je jasný, že musím ji udělat malinko vejš. Asi. A nebo ji budu dávat jenom tadyhle. No tady už jako je to divné. Ale tady takhle. Tady takhle asi by byla dobrá. To mají ty travestiti vždycky na travesti show. Jo, jaký máte rádi travesti show? Travesti show. Já jo. Já mám ráda travesti show. Vždycky, když byl La Provence. No, La Provence. No, La Provence. Je to La Provence.
Ne, La Provence je restaurace, ta už myslím taky neexistuje. Ježiš, jak se jmenovalo? Nad tím ta úžasná, ten bar. Tak ve středu byl travesty show. Tak já, když jsem od někud letěla ze světa, tak jsem se snažila vždycky letět tak, abych ve středu večer, abych jako ve středu přiletěla a hned to brala na travesty show do La Provence. Jmenoval se tak i ten bar, nebo jenom ta restaurace? Dole, to jsem blbá už. La Provence. Asi jo? No, tak jako čára, no. Ona jako není vidět, jo. Tady furt je takovej, vidíte to, takový, kdybych tam měla dva ty pruhy. To nevím, proč, čím to je jako způsobený. Nebo možná mi to jenom připadá na tom videu, nevím. No, tak jsem se zase zmalovala, jsem se zase zřídila, jako. No, venku už není slunce, už tam není vedro. Teď pán, co mi přiveze mrkev, tak já říkám, tak kolik myslíte pytlů? Dva nebo tři? A on, no, teď už je zima, tak klidně tři. A já, jak zima? Snad to je jako, ještě snad, jako já chci ještě léto trošku. A on, ne, ne, od pondělka už čepice a šály. Já jsem říkal, no, tak to myslím ani nejezděte. No, ale jsou tam nějaký tak jako kolem 20 teploty. Jo. No. Tak, co jsem ještě si chtěla? Ještě jsem si chtěla dát Meteleskum blesku. Včera jsem byla taková jako, mně přišel ten make-up jiný. Ježišmarja, mi tady něco rozjíždí. A nejsem si jistá, jestli jako jsem měla Meteleskum blesku. Nebo jsem si říkala, jestli to není tím, že jsem si pod to dala tu bázi podkladovou. Byl takovej, mně přišel, no takovej jako lesklejší, takovej zase šťavnatější. Travestíci jsou super a některý jsou tak krásný. Myslíte jako po odlíčení anebo po nalíčení? Kosy. Která varianta, prosím vás pěkně. Jo, ještě jsem dokonce přemýšlela, včera ta rtěnka byla jako dobrá, ale přemýšlela jsem, že bych si malinko ještě udělala i růžovější možná. No a prostě ta růžová, já jsem vám to vždycky říkala, já mám pocit, že to prostě jako opravdu, jo, a co kdybych vyzkoušela tuhle tušku? Nevím, co s ní, protože 100% bude na mě světla. A už to nemusím ani zkoušet, no, to je světlo. A tam ji asi nebudu moc vrátit, tak ji asi budu muset. Vidíte, to ani není vidět. Po nalíčení, no to, ano. No, tak budu muset tušku dát do nějakého balíčku. Kosmetika na bazárek. Už tam mám jako samozřejmě. A něco má Verunka. Verunka vůbec, ta taky zmizela. Verunko, jste tam někde? Koukal na mě i manžel a najednou nic. Naposledy napsala Verunka, ať jdu na Facebook a nenadávám furt na Instagram. Ale to vidíte, teď včera zase mi Kvosina říkala, že prostě ten Instagram fakt vůbec nedá vědět, že vysílám. A to mě říkáte každá, aspoň jednou denně někdo tam je takový. Tak. Tak to si zaslouží trošku za nadávání. Tak to bych chtěla, ještě nějakou rtěnku jako mezi, protože tahleta, vlastně tu, co jsem si dávala včera, tak ta je taková jakože hodně... Počkejte, jako já ještě tady mám. Tohle světloučka. Tady to je zářivá, pak mám tu svůj New Yorkskou úplně brutál zářivku. Tohle je ta zářivka úplně, tak to je jasný. Tohle je ta včerejší, taková ta jako trošku mrtvolná. A tohle je taková takový zlatý průměr. Tak já dneska dám ten průměr s touhletou nahnědlou tuškou. Třeba jeli s manželem na dovolenou, proč by odcházela? No to by na tý dovolený museli být už asi měsíc. No ta Bára, ta super vtipná Bára, ta taky přece jako najednou zmizela.
Ta jak přece jsme tady s ní řešili, že ona má taky ty svoje ranní rituály a vždycky psala vtipný komentáře. Jsem je tady četla a ta prostě taky najednou zmizela. Napsala, poslední snad komentář bylo, že jí není dobře, nebo něco v tom smyslu. A pak už nic. A já jsem někde ještě jako se ptala, nebo jako to, že Báro, jste tady, nebo jako prostě to, a prostě od té doby nic. A jako, já když, jako víte co, já když tady prostě jste a komentujete, tak jako a najednou prostě jako zmizíte, tak já to chápu, jako že prostě, že jo, tak vás to přestane bavit, nebo nemáte čas, to je všechno jako jasný, ale já si prostě tak jako dělám trošku jako starost, jo, ne, jo, jako říkám si jasně, říkám si jako tak zmizela, tak co, tak jí to přestalo bavit, nebo jsem třeba zase řekla něco jako špatně, což je jako, že jo, moje věc, jako celoživotní bolístka, že prostě něco plácnu. A to je jasný, jo, že třeba i píšete, jako syn, vy jste skvělá, jste super, a pak vám šlápnu prostě někam na kuří oko a už nejsem, tak jako jasný. Ale zrovna tahle Bára byla fakt taková jako fajná a měla jako i správný sarkastický humor a najednou prostě zmizela. A poslední bylo, že prostě, že ležela, že jí není dobře nebo něco. Tak to já si potom dělám tak jako starost, no. Jako kdyby najednou Klosina zmizela úplně, tak si taky budu říkat, pak si jí něco stalo, nebo prostě jsem jí jako nějak urazila třeba, nebo já nevím. Tak vždycky mě aspoň napište, jako že už vás nebudu sledovat, nebo už jděte do prd. Nebo mi napište mantru a já to budu vědět. Tak jako samozřejmě, že mě to bude mrzet, ale to asi prostě, nevím, ještě při té mý držce nevymáchaný, to asi prostě jako úplně neukorbituju, jestli jako dřív nebo později s někou nenaštu. To je jasný. No a tak dneska jsem teda jako úplně do růžová. A fakt, a možná to ani nedělá jakože ta růžovo-fialová, možná to dělá opravdu ta světla jako nahoře nad tou čárou oční, nad tou linkou, jakoby, že tam mám světlejší ten sníh. A kdyby byl úplně bílej, tak to opravdu jsem si tenkrát kupovala v Tokiu jeden jediný takový stín, který opravdu zůstal jako bílej. Jako úplně, jakože kdyby to měla prostě natřený. A to bylo, to se mě hrozně líbilo. A fakt jsem měla jenom takhle bílou tu linku a tu černou linku a nic víc. A vím, že se mě to hrozně jako líbilo. Nakonec se jako furt vracím k takovým věcem, co jsem... Tady furt teče to savo. Tam jinde už ne a tady asi je furt v tom boileru, nebo já nevím. Ale zase to už pro boha, už jsme přece 75 litrů z boileru, jsme se několikrát sprchovali. Tak snad už by to jako... Tam nemělo být. Furt smrtíme. Ježišmarja, ty jsem s tím nějak rozcepila. No, tak sledujte, jo, moje fialová. No, už i s tou pusou. Nebo, jo, já už vím, já jsem zase dneska udělala jiný podklad, takový růžovo jako fialový, tady z té paletky celý. A to udělala taky asi hodně. No, já jsem nad tím přemýšlela, že prostě jako a včera, když jsem tahla vozejček, když jsme šli sekat trávu potom, to ještě zase nám přestala sekat, zase sekat ten křoviňák, to prkínka, to je taky křáp z toho hechtu. Vždycky třikrát posekáme a po čtvrtý už to nejde a musí to Josky seštelovat. No, včera neměla sebou to štelovací nářadí, jak jsme se prostě museli vrátit. Ale jak jsme šli domů, jak jsem se tak promítala prostě jako ženský v mém věku a tak. A jako došla jsem k závěru, že ano, pokud mají jenom takovej jako mrtvolný make-up bez barev, tak prostě vypadá jak mrtvola. A když se prostě fakt jako nalíčej a dají si tam toho lehce víc, tak mě se prostě jako víc líbí, připadají mi luxusní, takový jako honosný a tak. Že mně přijde, že prostě jako s věkem, tak jako kdyby šedneme, nebo prostě tak jako to ztrácí jako takovou tu barvu, tu šťávu a pak to, tartinka je super, jo. No to je taky ta, co rozdávají ty dárky. To jsou právě všechno ty dárky. Čekajte, vidíme se. Ne, Pink Plate je ta mrtvola.
A tady to je Pink Nouveau. No už jsem tam napsali něco jako francouzsky, nebo jak to asi neuvidíte. No. A to je tadle. No. A to jako vidíte, že ty celkem používám to, že to jako bych asi i dokázala vyplácat. Tak tu si když tak vezmu. Ale je, to jste hodná, ale ty o sobě mluvíš, že jsi nepoužitelná prostě k veřejnosti, ale mně se nezdálo, byla si milá a příjemná a bylo to fajn. Ne, Kosi, já jsem včera potom, jak jsi odjela, tak jsem si říkala, že asi jak jsem sama, jak je to ještě horší, jo, protože já už jsem byla tak jako úplně vyšinutá z toho, že už ještě, když jsem zjistila, že je 6:15, já už jsem to viděla, už to vidím, jako že ty mimina se tady začnou srocovat, že mají mít jako večeři a že už musí mít cekat a koně a už jsem začala být tak vybzíknutá, já jsem byla úplně, já se snažím, že aby to jako nebylo vidět, jo, ale já jsem úplně vevnitř na rozsypání. Úplně vyšinutá. Kdybych měla čas, tak to je jiný, no. Když jako, když to prostě začne, jakoby ty moje, můj ujetej mozek, když mu to zasáhne do těch časových jako hranic a rituálu, tak to jsem si říkala, to je v pytli, já jsem tak špatný hostitel, jsem úplně na prd. Ale asi je to jiný, když prostě mám ten prostor, no. Já jsem na, jakoby měla na, od 3 do 5 na to, vyhraněných nějak a potom jako, že jsem myslela, že přijdeš ve 4, říkám, že až ve 4, jo, to už je... Proto jsem říkala, že to necháme na jindy a pak zase jsem říkala, no, ale zase jsem se jako na ní těšila to. No, no, no a tak to je, jsem nepoužitelná, to je, třeba jsem zrovna včera, jako to vyšlo zrovna třeba a byla tady jako chvilku a myslím, že ne, jo, to... Jo, byla si nervózní, to jsem poznala, ale to je jasný, byla jsem mimo čas. No, to už jsem jako byla nervózní a já potom jako úplně bych už byla běsná. Jako. Moje máma, tady, když takhle to, tak ona řekne, no už jděte, já už mám televizi, už si nás tak prostě vyhodí. A to by nemůžu říct, no tak a už jako běž, už jdi. Ne, to je jako, já jsem fakt jako měla na to jako nějaký vyhražený čas. A když padá to. A tak jsem si říkala, jo, tak jako to je zase pro mě jako dobrý, že to vím, že prostě třeba řeknu, tak mám čas od 3 do 5 nebo od 1 do 4 a do toho se to musí vejít a už jako v pohodě. No. To Pája to ví, prostě tam mi musí říct od do, kdy přijedeš a v kolik odjedeš, abych, protože mi vysvětlila, že nesmíš se jako lidí ptát, když je pozveš, tak se nesmíš zeptat, kdy odjedou a já, aha, a když se jich nesmím zeptat, jak to mám jako zjistit. A ona, no to prostě jako nemůžeš zjistit. Já říkám, no ale já jako potřebuji vědět, kolik odjedou, já mám jako různý věci. Úplně, už začínám se jako natáčet, jakože, co to zase je za nesmysl neurotypický, že se nemůžu zeptat, jak dlouho tady budou. A jak tady byla ta Anička, tak ona, že přijede tím vlakem v 11 a já, a teď se jí nesmím zeptat, do kolika tady bude, tak to je bezva, tak já, no a jak to máš jako naplánovaný časově, budeš tady třeba jako den, 2, 3, a myslela jsem, že třeba odepíše. Ne, no, budu tady třeba, ne, to já v 5 potřebuju jet vlakem už domů a nic. Anička, ne, to já už mám na zítra naplánovaný box. A já, aha, tak to mi nepomohlo, tak jsou, já bych to zkusila dál. A já, tak jsem to jako prostě úplně, A pak Anička přijela, jeli jsme na koních a něco a já nevím, jak na to došlo a já jsem říkala, no já nevím, jako v kolik chceš, ale kdyby jako to třeba nějak jako klaplo, tak bych tě mohla odvíst i jako do Kolína, že tam je nějaký lepší spoj. Ale ten jede jenom v nějakou hodinu nebo něco, takže to nevím jako to. A ona, a pak jsme na to nějak došli a říkám, no víš co, mě kamarádka naučila, že se jako nesmím lidí ptát, v kolik chtějí odjet, tak jako, a ona, ne, to mě ne, já mám všechno taky takhle naplánovaný. To mě se radši zeptej, protože já budu taky ráda, protože já to mám taky všechno takhle radši naplánovaný a už to. A já říkám, no tak výborně, tak jsme to hned vymysleli a bylo to. No. No to teda jako lidi nechápu, když někoho pozvete domů, jak jako poznáte, v kolik odejde, jak to jako, co jako, to tam třeba na týden vám nastěhuje a vy jako čekáte, až se odstěhuje. To je hrozný. Pro mě úplně panická představa. Tak doufám, že Kosino teda, no a ještě chudák Kosina, ještě jsem jí pak jako, to jsem říkala, ježiš, co jsem zase udělala. Já se pak jako přehrávám, že jo, říkám, ještě jsem jí dala větrník sebou do auta, no ale, protože tak já to nevím, já jsem říkala, tak přivezla všechno dvakrát, tak to je jako pro mě a pro Joského, nebo to. A pak, že si dáš jako ke kafi, no tak super, tak já ti udělám kafe, ale ty nesníš větrník. No, tak co? Já se řídím myšlenkou, když jsem na návštěvě a napadne mě, že už bych měla jít, je to signál, že už
jsem měla být pryč a zvedám se. No jo, a to když jste vy na návštěvě, že jo, a když jste u mě na návštěvě a já mám myšlenku, že už byste měla jít, tak jak vám to mám jako naznačit, že už byste měla jít? To je právě, jsem došla k závěru, že já musím chodit na návštěvy, ale já zase nepoznám, když ta návštěva mi dává najevo, že už mám vypadnout, tak já to nepoznám. A když je mi tam dobře, tak tam prostě budu třeba ty 3 dny. No, já to prostě nepoznám. No, obráceně je to divné. No, to je divné, že jo? To já jako, když jdu na návštěvu, tak já už jako jen co dosednu a už moje máma, jo, ta ona mě, ona chce, abych ji někam odvezla, kvůli nějaký paní, co má psy, tak já ji tam vezu, tyjo, hodinu a půl. Přijedeme tam, ona s paní prohodí 3 a už začne. A já, nekoukej se na ty hodinky ani, hodinu a půl jsem tě sem vezla, budeš tady prostě minimálně 3 hodiny. Protože ona prostě kamkoliv přijede a tak už pojedem. Ježiš, teď jsme přijeli, jo. A já to mám ale samozřejmě taky, jo, prostě někde přijedeme. A už pojedem, a už si domů, a už si domů. A nebo když nakupujeme s Joskem třeba, nevím, v Makru nebo něco, tak on prostě, on takhle, a teď tam takhle čučí do těch regálů a všechno se prohlíží a já. Tak už jedeme, už to máš, už pojedeme, už si domů. No, nebo řekněte dopředu, že už máte v 5 důležitý plán Skype schůzku. No, když jako, já myslím, že, hele, třeba jako když dělám konzultace, jo, tak já to mám udělaný, že třeba ty máš konzultaci od 4 do 5 a za 5 minut 5 už zvoní další klient a prostě tam čeká, jo. A tenhle předtím ví, jako já už se s ním jako loučím a on ví, že tam ten klient čeká a ví, že to měl jako do 5 a normálně furt stojí a no, můžu se ještě zeptat a furt takhle stojí a jako by si povídal, jo. Takže to je to jako říkat někomu, že já už mám, já říkám, a já třeba řeknu, no nezlobte se, už jako teď už mám dalšího klienta, tak už se vám teď nemůžu věnovat. Nic, jako, mám nějaký větší nos dneska, nezdá se vám. Jak by natáh se takhle pé. A takhle mám, ještě zahnutý mám pocit. No to asi ho mám po těch bouračkách a všechno, co už chudák zažil, pěstí a golfovou holí a já nevím co. No, no takže jako ten, některý lidi na to nereagujou, si myslím. To už by vám tam Skype zvonil a paní na Skypeu by jako dělala v tom a některý lidi na to prostě jako nereagujou. Nebo já nevím, to asi se neosvědčilo, to prostě ne to. Tak kosino, tak doufám, že jsem to nějak jako zvládla, no, musíte to brát s rezervou trošku. Já říkám, ježišmarja, já jsem takový hrozný hostě, já prostě fakt nejsem dobrý hostit, já jako nikoho nehostím, já řeknu, prostě si tady jako něco vemte nebo tak. Jošík ten jako káva, všechno, já vždycky Jošíku a on to udělá, ale já jsem fakt jako mimo. Já se nechám ráda hostit, ale jako hostitel, radši ani ne to. Tady koukám na tu záclonu, přemýšlím, jak to udělám, protože Kosina mi přivezla záclonu, co nepoužívá. Jako na boiler, abych oblíkla boiler. Takhle krásná je. Ale právě, že je jako úzká. Co tam ten Jošík zase dělá? Tak já jsem ještě přemýšlela, Kosino, že ji možná rozstřihnu. Tam tu dám jako do spodu, jak jsme se o tom bavili. A tady tu dám jako po stranách třeba před to. Nevím, jak to musím, ten boiler prostě musím nějak převlíknout. Přece tam nebyl koukat na ten plast. Tak jo, děvčata, já jdu dělat svoje rituály a pak bych vám teda chtěla promluvit do duše ohledně nějaké stylingové záležitosti, ale úplně si nejsem jistá, no uvidíme, jak to vyjde, jo? Tak jo.